Tak už ji přidám. Nedělám blbosti, přidám. Jo. Pak se to asi změní na nějakou jinou barvu, ale už jsme tady. Jo. Ne. Je strašitelný nůž. Krásnej. Ale já jsem slyšel nějakou sabotáž na mě. Staň, haló. Nestyď se, všichni tě chtějí vidět. Máš papír, tak ti trošku počít. To okreslí taky. Já se jdu podívat k té mohyle. Jo. Nic tam nevidí. To se dělá jedním tahem, hochu. Spadá, že by jsem se ono mohl. Jak velký zbytky? Větší než Gabriel. Jdeme se podívat, kluci, na letadlo, na zbytek letadla. Jo. Kdo chce vidět zbytek letadla? Takhle se jí, ti zaskočí. Sedni si k tomu. Tak přidej, Oliverku, přidej, pojď, pojď spolu za ruku, pojď. Nevěděl, že uděláš. Proč neusměl hezky? Tak jsem to udělal, přesně to zase očekával. Zklamala právě. Podívat se tady na panáka, pojď. Jo, jo. Thank you. Super.
Dívej se na mě. Jakou máš smůlu. Jeď, Gabrielku. Voli máme dostat a nám, co? Přesně. Tak jaké je řízek od babičky? Výborné. Výborné, viď? Já si myslím. Dáš si taky, Alexi? A trosky letadla už tam nejsou? Díře jsou? Stačí málo. Jdu se podívat. Hele, tady je díra. Tady jsou trosky v díře, co? Trosky je to no. No však, co bys chtěl po letadle tady? Může být rádi, za pár let tady nebudou ani ty kusy plechu. 70 let už to tady leží, hoku. To je neuvěřitelný, že to tady ještě je. Nešahám. Ne, hoku, kde pak? Hele, odůvej. Ne, ten asi už nestaní, ten pokajtý. Kdyby se měl udělat 3D model tvého jazyku, tak už to bez problému udělám, protože už jsem ho viděl ze všech možných úhlů.